Když jsme toužili po dítěti, tak jsme už byli registrovaný pár. To znamená, tehdy registrovaný páry měli zakázáno adoptovat děti. Takže to pro nás nebyla cesta, proto jsme se rozhodli pro to náhradní mateřství. Ale vy vlastně se obrátíte na agenturu, která vám zprostředkuje náhradní matku. Potom potřebujete kliniku, která vám vlastně spojí spermie a vajíčka v embryo. A to nemůže být ta agentura, ta nemůže být nějak spojená, protože jsou nezávislí. Takže potom, co si najdete agenturu, musíte si najít kliniku, potom si musíte najít dárkyní vajíček v Americe, to zase dělá někdo jiný, protože ty kliniky nemývají databázi dárkyní vajíček, takže potřebujete ještě tu dárkyní vajíček. Potom potřebujete nezávislého právníka pro sebe, nezávislého právníka pro tu náhradní matku. A vlastně tohle to všechno musíte dát dohromady, jo. A je tam tolik věcí, vždycky vás to překvapí, pak ještě lékárnu vás musíte mít ještě další, takže se musíte registrovat nějaký lékárně, kde platíte léky pro náhradní matku a takovýhle věci, jo. Takže ten proces byl spíš v té náročnosti toho, že tam je spousta věcí. A když myslíte, že už jste něco vyřešili, tak se objeví další věc. Mm-hmm. Si myslíte, tohle to už máme, aha, ne, tak volá lékárna, musíte zaplatit další lék. Jo? Nebo vlastně je to proces, do kterého nevidíte, ani nemáte šanci do něj proniknout do chvíle, než vlastně v něm jste a pak už jste v nějakým rozjetým vlaku a oni vám říkají, že vždycky se objeví nějaký bumps on the road, prostě nějaký překážky v té cestě a s tím vlastně musíte počítat, a buď budou velký nebo malý. Jo. Takže my jsme chtěli jedno dítě, chtěli jsme přirozený porod stejně jako náhradní matka. Skončili jsme s dvěma pokusama o oplodnění, protože ten první nevyšel. Nevyhovovala nám ta klinika, takže jsme stěhovali embrya z Ohio do Illinois FedExem na dvakrát. Takže vlastně ještě řešíte, jak můžete v cizím státě z Česka stěhovat embrya, což je biologický materiál, to se nemůže jenom tak poslat, jo, samozřejmě. A potom samozřejmě přirozený porod, takže rodila císařem, to taky vlastně chtěla, taky nechtěla dvojčata nosit určitě jedno dítě, takže rodila dvojčata, no takže nějaký bumps on the road tam byly. Jak jste k těm dvojčatům vlastně došli? Šlo vyloženě o pokus, že byly dány do matky dvě embrya, aby to bylo pravděpodobnější, protože David jo. Právě mluvil o tom, že jste chtěli jedno dítě a nakonec máte dvě krásné holčičky. My jsme při prvním pokusu vkládali jedno embryo, protože jsme si řekli, jedno dítě samozřejmě nám stačí, jedno čí bude, takže doktoři vybrali to nejhezčí, to jsme ale věděli, čí je a vložili ho. A ten pokus se nepovedl, to jsme zjistili. No a potom jsme řešili, jak zvýšit ty šance, jak vlastně překonat to zklamání, protože ta náhradní matka si myslela, že selhala. My jsme ji uklidňovali, museli jsme trošku na tom makat, ale řekli jsme si, že teda zkusíme zvýšit šance. Změnili jsme kliniku a doktor nám poradil, že zvýšíme šance tím, že vložíme dvě embrya, že ty šance potom budou vyšší. Mm-hmm. Takže se vložili dvě embrya s tím, že šance na dvojčata je 25%, což nám přišlo malý, že jste jako nereální, že se to nestane, že se uchytí aspoň to jedno a budeme mít aspoň jedno dítě. No a věděli jsme, vlastně ten každý pokus platíte u těch doktorů zvlášť, takže my jsme věděli, že teďka zaplatíme $3,000 za tenhle ten pokus a když by se nepovedl, tak možná budeme mít ještě dost peněz na ten třetí, ale pak už určitě nebudeme mít dost peněz na to, aby jsme zase si našli dárkyní vajíček, aby jsme vytvořili embrya a tak. Takže my jsme věděli, že buď druhý nebo nejpozději třetí, ale spíš ten druhý se musí povíst, jinak prostě na několik let končíme a prostě to nevyšlo. Jaké to vlastně bylo vůbec setkat se s náhradní matkou? Vzpomenete si, co jste si řekli jako první věc? My jsme k tomu přistupovali extra citlivě. Samozřejmě ta agentura, která v tomhle tom vztahu funguje jako mediátor a jako zastánce práv obou stran a chrání obě strany, aby jedna nevypekla druhou a neublížila té druhé straně, tak nás připravovala na všechny možné varianty, že můžeme na první pohled si nesednout a v tu chvíli setkání končí a nikdo to neovlivní. Nikdo nám nesliboval, že cokoliv vyjde. Všechny dokumenty, co jsme podepisovali, tak bylo možná. Možná to vyjde. A první setkání bylo skvělý, protože Chelsea, což je náhradní matka našich dětí, v tu chvíli už maminka tří dětí se spokojeným manželstvím, mladá, velmi mladá žena a velmi emancipovaná, která věděla, co chce od života a protože si jednou řekla, že by chtěla udělat něco, co bez ní nikdo druhý nedokáže, což je gay pár, který nemůže bez ženy mít dítě, tak se rozhodla pro tuhle věc a měla to velmi dobře promyšlený a zbavila nás velký trémy, protože třeba otázku, že bychom chtěli být u porodu, jsme se báli položit hned na prvním setkání, přišlo nám to jako moc a ona vlastně hned třetí, čtvrtá věta. Tak aby jsme si to ujasnili, budete u porodu, to je jako jasná věc. Jo, takže vlastně... Že vám to vlastně z velké části i ulehčovalo hodně. Velmi. Ale je to i tím, že my jsme, než vlastně
nám řekli, že se můžeme setkat s náhradní matkou, tak jsme museli postoupit psychotesty. Mluvený i psaný v angličtině. A ona vlastně taky musela. A během toho ta psycholožka, když s váma mluví, tak vás zároveň připravuje na to, co od toho čekat, jako co je čí právo. Jako ona je žena, ona nosí to dítě, je důležitý je její zdraví, aby ona byla v bezpečí, až potom vlastně je důležitý to dítě, bezpečí toho dítě, to je samozřejmě jako případ zdravotních komplikací. Nebo to, že vy byste chtěli být na porodním sále, je její rozhodnutí, ne vaše. Když ona řekne, že nechce, abyste tam byli, nebo během toho porodu řekne, abyste odešli, musíte to respektovat. Takže ona, ta psycholožka, i vám řekne, co jsou čí jako možnosti, co tak očekávat, co by mělo zaznít třeba během té první schůzky. A ona tím, že vlastně byla, ona je taková perfekcionistka, jo? Že má ve všem jako pořádek a že je taková pečlivá, že je bezorganizovaná a pečlivá, tak vlastně jela úplně podle toho, co jí řekla ta psycholožka, a tím se to v podstatě vyřešilo všechno. No a teď se dostáváme ke dni porodu. Náhradní matka 9 měsíců nosí dvojčátka ve svém břiše. Jak to probíhalo, to emocionální odstřihnutí, nebo jakým způsobem jste vůbec smýšleli a mluvili o tomhletom momentu, protože od začátku bylo jasné, že děti patří vám. Mm-hmm. Na druhou stranu nevím, jak moc složité je to pro ženu, když si projde tady tímhletím obdobím těhotenství a pak vlastně se má rozloučit.